So we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side, side to side. Pardon. Takže čaute lidi, zdravím vás u úplně nového let's play a hádejte na jakou hru. Ano, je to Team Fortress 2. A vidíte, že jsem sniper, čili mám výhodu, protože mám zbraň. A někdo mi do toho kecá. A já jim řeknu jenom jedno. Fuck you! Budu se snažit neměnit si postavu, když budu točit. Za snipera hraju poprvé. No jako ne úplně poprvé, ale jako luk mám poprvé. Dneska jsem ho dostal, takže jsem dost rád, protože na tuto mapu se fakt hodí. Tak a tento zvuk znamená, že se nám otevřeli dveře. Do prdele. Ještě jenom něco poladím. A jo, můžeme jít. Jo! To mě vždycky dostane. Je po mně. Hele, hezká fotka hradu. A já jsem se dneska posrala, víte, protože mám luk, víte. Škoda. No to si nemůžu zapalit. Já si chci zapalit. Kecám jako v tom Team Fortress, jo. Au, jsem moc pomalej. Pardon, že si měním postavu, ale já si vemu náhodně. Oh my god, a nigger. Tak jo, no. Ale jak to, že oni tam měli sentrinu? Dispenser. Tak dobrý. Mission ends in 60 seconds. Jo, no! Au! Jipi! A mně se nějak buguje zbraň. Nebo je ryba. Mission ends in 30 seconds. Demoman na to beru. Demoman je na tuto mapu úplně úžasný. A teďka Spirit! Je po něm. Au, je po mně. Moje tělo se šlo vykoupat. Prostě se šlo vykoupat, no. Ale oni se tam stavějí tu. Oh my god, ale viděli jste to, jak tam stavěli tu dispenzor. A zvláštní, že nám to nejde. Už chviličku hrajem, takže já si beru medika. 5, 4, 3, 2, 1.
Medik 1, nejlepší bych řekl, že je Demoman a Sniper na tu mapu. No, teda pokud mám na to Our tak, control no. point is being captured. Alert! The control point is being captured. Haří, baby. Já mu udělám baby, možná. Au! Tak no. Baby udělal on mě. Baby. The final control point is being contested. Jo, gol! Baby! Ej, musím udělat baby a to velký baby! Velký baby! To jsme rychle projeli, hej no. Kuchvány hráči neumějí hrát. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Slyšíte? 1, 2, 3, 4, 1 a jdeme se jebat! Mě kámoš říkal, že má být za všech okolností vtipnej, tak já to zkusím. Ale jako nic vám neslibuju, protože vtipnost není jako můj styl moc. Takže když tak mi nenadávejte, když řeknu třeba nějaký špatný vtip, nebo tak nějak. Kdo to hrál na dudy? A to myslím ve dvoj smyslu. Myslím to ve dvoj smyslu. A kdo chce vidět můj skin, tak tady je. Stab. Aha, já se posral. Aj, karamba. To dáme, bych řekl. Teďka si vypnu Demona, protože ten je na to dobrý. Teďka. Vidíte, že se umí zrychlit, to je dost dobrý. No nic, tak si beru mou tajnou zbraň a to je fajn. Dobré, no. Ale já mám... Pardon, že si furt měním ty lidi. Hej, a já jsem Číňan. A jsem není Číňan. On zamrznul! Probuď se! Probujte na to ledové spánku! O nic, tak já to střihnu a až půjdeme na další mapu, tak se k vám vrátím, zatím čus, mějte se, mrdejte se a dejte zatím odběry, hlavně odběry. Pokud se vám nelíbí, dejte like. Pokud se vám video líbí, dejte like plus odběr. Pokud se vám líbí a chcete se s náma, no spíš se mnou, pokud se vám líbí toto video a chcete se mnou potkat, tak dejte like plus odběr a plus subscribe. A můžeme se setkat.
Brdo! Mission ends in 60 seconds. Tak nic, tak čus, mrdejte se!